první zmínka je někdy v tom 10. století, kdy se zakládal Březnovský klášter, takže je to starobylá obec, je samozřejmě ovlivněná ten život její tím, že je v těsném sousedství toho dominantního města Plzně, takže vždycky to tak bylo, že směrování lidí za zaměstnáním, že především do Plzně, byť tady v okolí byla taky v historii poměrně rozsáhlá důlní činnost, takže to bylo tak rozvrstené, něco na šachtu, něco do Škodovky. Od počátku vzniku Vejprnic se zde vystřídalo několik vlastníků, převážně z řad zemanů, a svůj postupný vývoj zaznamenal také samotný název obce. Zpočátku se jednalo o Ojprnice, později Eprnice, a od 16. století nese obec dnešní název Vejprnice. Během staletí si Vejprnice žili poklidným životem a větší vzruch, stejně jako nárůst obyvatelstva, přineslo až století 20. Za prvé to bylo dáno tím, že došlo k zabrání Sudet a na to konto se do Vejprnic přistěhovalo mnoho lidí z okolních obcí. A za druhé, díky již zmíněné důlní činnosti se zde vybudovalo sídliště a počet obyvatel vzrostl téměř o polovinu. Z historických památek a objektů se zde podařilo dochovat kapličku stojící naproti obecnímu úřadu a hlavně dominantu, kterou nelze přehlédnout, a to kostel svatého Vojtěcha. Tenhle kostel je vlastně kopií kostela z nějakého římského kostela, nevíme přesně jakého, protože ten vlastně ten hraběcí rod z Vrtby, který postavil tenhle kostel, vlastně nemu se to moc líbilo, takže tak to dál udělat tady. Má svý specifikum, že má ten oltář na západ, bylo to dan asi tím zakládáním, protože část toho kostela stojí na pískovci, nebo aspoň tak je to z pramenů, a část na nějakých tekutých píscích, takže i ta stavba se tomu musela přizpůsobit. Je to barokní, je tady teda hodně soch, jak můžete vidět. Jsou tady fresky Spicerovy, máme dva obrazy od Spicera, Proměnění páně a Útěk do Egypta. Pak jsou tady varhany barokní, které teď chceme opravovat. Je tady k tomu krásná vlastně ta lávka historická na tu faru. Soukromník, který tam bydlí dneska, že, který to renovoval, tak v podstatě i zvýraznil to, jak je to krásná budova. Teď jsem měl návštěvu z Polska, z Varšavy, tak oni byli úplně nadšení, jak to tady vypadá. A přece tam jenom oni mají nějaký přehled o kostelech, takže, ale tohle skutečně je něco výjimečného. Musím říct, že ten kostel je krásný vevnitř. Samozřejmě je tam pořád ještě velký rezervy v tom, aby se opravil, že, aby to teda vypadalo nějakým způsobem zvenku, ale říkám, vevnitř je krásný, má výbornou akustiku, takže využíváme toho prostředí a i té akustiky pro pořádání různých koncertů, nejen těch předvánočních, ale teď i v průběhu teda roku. Současný život a zázemí obce se s tím, co zde bylo ještě před několika lety, absolutně nedá srovnat. Pokrok zde můžete vidět takřka na každém kroku. Musím říct, že v roce 90 nebo na začátku těch 90. let nebyly ty Vejprnice úplně ideální místem pro bydlení. Takže rozhodli jsme se, že se prostě musí od toho spodku, takže začalo se tou kanalizací, plynovodem, celý řadě místě vodovodem. A jsou tady v podstatě ty základní sítě. I ten do toho potoka se vrátil život, protože Likona byla v Jiřanech zavřená, že přestala ta důlní činnost. Postupně
se snažíme opravovat i komunikace, což si myslím, že je dneska ten nejdůležitější bod, prostě komunikace. Další věc, co se nám podařilo, vybudovalo se tady spousta bytů. Vybudoval se tu dům s pečovatelskou službou, což byla služba, která tady chyběla. Je o to pořád obrovský zájem a je otázka, jestli ještě nehledat nějaké možnosti a kapacitu rozšířit. Kromě tohoto domu s pečovatelskou službou je o několik desítek metrů dále další budova s podobným zaměřením. Tentokrát se ovšem jedná o soukromý objekt neziskové organizace. Co se týká občanské vybavenosti, tak ta je zde vzhledem k velikosti obce taktéž na vysoké úrovni. Nechybí lékař, zubař, pošta, několik obchodů nebo restaurací a také firem. Pro ty, kteří nedisponují vlastním automobilem nebo si za volant vzhledem ke svému věku zatím sednout nemohou, zajistil obecní úřad autobusovou dopravu. Ve všední dny dokonce po půlhodinových intervalech. Další variantou přepravy je pak také vlak. Důležitým kritériem při výběru našeho domova je bezesporu to, zda se v jeho blízkosti nachází objekty a instituce, které se postarají o naše ratolesti a poskytnou jim kvalitní vzdělání. Řeč je pochopitelně o základní škole. Vzhledem k tomu, že Vejprnice jsou žádanou lokalitou a nárůst obyvatel zde byl v posledních letech více než markantní, projevilo se to logicky také na zvýšeném počtu žáků této základní devítileté školy. Máme tady teda v současné době 9 tříd na prvním stupni a 4 třídy na druhém. A jsou tam samozřejmě třídní učitelé plus teda nějací kantoři teda navíc. Celý učitelský sbor tady té školy je plně kvalifikovaný nebo plně aprobovaný, jak chcete. Ce sont des chats, très bien, Patricia et Patrick sont des chats. Velký, malý, velká ryba, malá ryba. Kubo. Moderní doba si žádá nové technické vymoženosti a ani v tomto ohledu nezůstává zdejší škola pozadu. Několik učeben je vybaveno interaktivními tabulemi a samozřejmostí je speciální třída s kvalitním počítačovým zázemím. Pohybovou aktivitu mohou děti rozvíjet jak v prostorné tělocvičně, tak od jara do podzimu ve zbrusu novém areálu s umělým povrchem. Mojí prioritou skutečně je, aby ty děti se tady cítily dobře a samozřejmě, aby rodiče spolupracovali se školou, což je předpoklad úspěšně fungující školy. Hlady zde také nebudete strádat, o to už se postará kuchařský sbor v místní jídelně. A svůj čas od skončení výuky až po příchod rodičů můžou vaše ratolesti strávit v příjemném prostředí družiny. Pro ty odrostlejší je pak k dispozici několik zájmových kroužků. Součástí rozsáhlého školského komplexu je kromě základní školy také sousedící škola mateřská. Ta prošla v době nedávné velkou přestavbou a ve stávající podobě odpovídá nejpřísnějším evropským parametrům. Když tam vejdete do té školky, tak prostě na vás dýchá prostor. A ty děti opravdu tam mají asi to, co prostě potřebují k té výuce a vůbec k tomu volnému pohybu, k tomu vzdělávání. Paní učitelky tam mají ohromné prostory jako nářadovny a takový to pěkný zázemí, včetně nádherných umýváren. Při pohledu na jednu z mnoha akcí, kterou školský subjekt spolu s obcí během roku připravuje, je více než patrné, že tam, kde je vůle a snaha, se dá udělat mnohé. Opravdu bych chtěla poděkovat obci Vejprnice jako našemu zřizovateli za to, že se o nás opravdu příkladně starají a že na nás nešetří.
Obec Vejprnice nabízí pro své občany široké možnosti kulturního vyžití. Nejtradičnější akcí je už po desetiletí Vejprnická pouť. Ta si co do množství rozmanitosti atrakcí a návštěvnosti v ničem nezadá s tou plzeňskou u svatého Jiří. Když jsme tady něco dělali, tak občas se, jako se dohadovalo o termínu, tak přestože to ty cizí neznají, tak já vždycky říkám, něco musí být hotový do pouti a pak po pouti. Že? To je takový zlomový termín, jo, když na té návsi se někde něco mělo dělat, protože není možné, aby se pout nekonala. To si myslím, že by prostě se stát nemohlo. Better than the American people that freedom is not free. Vy znáte daleko lépe než Američané, že svoboda není zadarmo. Tradičně teda připomínáme to, co jsme tady léta připomínat nemohli, že Vejprnice byly osvobozeny americkou armádou. Hlavně si připomínáme osudy těch, díky nímž žijeme v míru, díky nímž žijeme ve svobodné společnosti. Myslím si, že je velmi dobře, že tu je dnes celá řada těch nejmenších dětí, mladých lidí, protože právě oni měli to štěstí, že svůj život, celý život doposud prožívají ve svobodné společnosti. Tradičně je to jedna zastávka té kolony historických vozidel připomenout tu atmosféru toho osvobození v tom roce 45, takže to je věc, kdy se teda taky lidi schází. It's a big honor for me to see all these American vehicles and all these soldiers in American uniforms. They don't speak English. A také velmi si vážím toho, že vás tady potkávalo tady v uniformách jako americké vojáky a nemluvíte anglicky. Kromě kulturních akcí je zde možnost také sportovních aktivit, a to prostřednictvím několika sdružení, spolků nebo oddílů. Já dlouhodobě taky sportuju a myslím si, že máme štěstí, že celá řada zastupitelů si prošla nějakým sportovním klubem nebo se zapojovala tady do nějaké té zájmové činnosti, tak je v tomhle poměrně shoda v tom, že tyhle ty aktivity i v těch dobách, kdy se prostě šetří, se snažíme v tom rozpočtu najít a daří se nám to podporovat. My se zaměříme na dva kluby, které jsou neodmyslitelně historicky spjati s touto lokalitou v těsném sousedství Plzně. Fotbalový klub SK Slavia Vejprnice byl založen v roce 1929 a během více než 80leté historie zažil několik plodných období. To poslední je poměrně čerstvého data, a sice z let 90. a přelomu nového milénia. V té době totiž vstoupil do vejprnického fotbalu mecenáš a místní patriot pan Štefánek a v několika ohledech posunul zdejší fotbal o několik levelů výše.
Pan Štefánek se do fotbalu pustil s takovou vervou, že v podstatě jeho zásluhou tady doznal hlavní areál hřiště nahoře, doznal velkých změn, takže pro to vyžití všech družstev se tady vytvořily neskutečné podmínky. S kvalitním zázemím šla pochopitelně ruku v ruce také sportovní výkonnost. Družstvo mládeže patřilo k tomu nejlepšímu v kraji a na jeden rok okusilo dokonce celostátní žákovskou ligu. Úspěchy se ale netýkaly pouze žákovských a dorosteneckých týmů. Zázemí a zdejší finanční podmínky zlákaly tehdy slušnou sortu výborných fotbalistů také v kategorii mužů, což se pozitivně odrazilo na výsledcích a mužstva dospělých. Tenkrát v té době, já jsem sem přišel, bylo mi 19 let a hrál jsem tady s hráčem a prostě už teďka třeba s Jirkou Šámalem nebo s Robertem Fialou, s Jirkou Studeníkem a tak dále, to je prostě řada hráčů. V té době tady asi bylo jedno z těch nejkvalitnějších družstev. Myslím, že ani tenkrát si člověk ani moc neuvědomoval v tom mládí, co vlastně hrál soutěž, vysokou soutěž divizi, my jsme hráli druhý, třetí místo, byl i rok, kdy jsme třeba bojovali o první místo. A teď, když na to člověk vzpomíná zpátky, tak říká, že to bylo úplně super. Jo. Hrál jsem třeba s Edou Kubatou, ten tady vlastně končil kariéru fotbalovou. Potom jsme měli tu divizní éru takovou, Jirka Studeník, Radek Čern, Martin Košťa, Michal Bůhra, Marek Hajšman, tady ty kluci prostě, s kterýma jsme měli výborný mančat. Po několika letech stagnace se v současné době vyprnickému fotbalu opět začíná blýskat na lepší časy. Došlo k výraznému omlazení klubového představenstva a také trenérského vedení. Když k tomu připočteme nebývalý zájem o fotbal mezi mládeží, způsobený mimo jiné velkou fluktuací obyvatelstva v posledních letech, o budoucnost se tak zde rozhodně strachovat nemusí. Mít prakticky minimálně dvě družstva minižáčků, mít v krajském seboru dvě družstva žáků, mít na stejné úrovni dvě družstva dorostenců, mít B mužstvo, A mužstvo, k tomu ještě starou gardu, to jako ne každý klub tohle má, odpovídá to úrovni fotbalu ve Vejprnicích a také tomu, jak se tady ve Vejprnicích, ať už s mládeží, anebo s dospělými, pracuje. Když v roce 1964 vybudoval pan František Horník na svém pozemku z bývalé stodoly posilovnu, nebo lépe řečeno něco, co ji zdánlivě připomínalo, asi ani sám netušil, že nejenom sobě, ale i několika dalším jedincům do jisté míry obrátí život na ruby a zároveň určí směr jejich sportovní dráhy. Život si bez toho představit nedovedu, to je jasný. Když si člověk zvykne po x letech chodit cvičit, protáhnout si tělo, jak se říká, nebo narovnat záda a podobně, tak už bez toho nemůže být. Samotný oddíl silového trojboje byl pak ve Vejprnicích založen na počátku 80. let a od té doby sbírají jeho členové jeden vavřín za druhým. Nabízí se otázka, v čem spočívá to kouzlo, že tak v uvozovkách malá obec a potažmo oddíl dokáže vychovat siláky, kterým tiše závidí borci z mnohem větších měst? Je to zásluha trenéra skvělé party naprosto originální a unikátní posilovny? Nebo se zde podařilo skloubit všechno dohromady? Tyhle posilovně se mi cvičí úplně nejlíp. Vlastně já jsem byl v Plzni, jo, v Nýřanech a mě prostě nevyhovuje takovýhle posilovny, kde je hodně lidí. Je tady Franta, který ho táhne a díky tomu i ty druhý se tady k tomu do toho zapojí a prostě chodí a trénují. No. Tady se mi líbí prostě ta kamarádská atmosféra, takže soutěžím radši tady. Že? Chodím sem, protože v těch superových tělocvičnách tak většinou jsou to stroje a tak dále, které většinou moc nedávají a tady je to hlavně o zručnosti a tvojí síle, takže ti tady nic nepomáhá a tak dále. Během existence zdejšího oddílu, který vystupuje pod názvem TJ Sokol Vejprnice, se místním podařilo vybojovat desítky republikových titulů, a to napříč všemi generacemi a váhovými kategoriemi. Když k tomu navíc připočteme několik cenných kovů z evropského či dokonce světového šampionátu, nezbývá než smeknout a poklonit se.
Několikrát jsem byl mistr České republiky, několikrát jsem byl mistr Čech. Teď jsme byli v kategorii Masters v Americe, v Kolorádu. Tam jsem byl druhej. Těch medailí je aspoň už 50, co mám doma. Nejlepší úspěchy jsou asi ty tituly z Evropy. Jsem dvojnásobný mistr České republiky. Před 2 rokama jsem byl na mistrovství světa tady v Park Hotelu v Plzni. No, tam jsem skončil 4., tak to bylo zklamání, ale tak celkem stejně 4. místo na světě, to není zase tak špatný. Největší siláci z Vejprnic. Naše procházka po Vejprnicích je u konce. Snažili jsme se zachytit atmosféru v obci od dob minulých až po současnost a snad se nám to také trochu povedlo. Bohužel se nedostalo na všechno a na všechny, kteří se určitým způsobem podílejí na chodu Vejprnic, ale tak už to bývá a snad nám to prominou. Pro přespolní, kteří touto oblastí budou ať už jenom projíždět, nebo se sem vypraví na konkrétní akci, či přemýšlejí, že by zde zakotvili natrvalo, platí jediné, jste srdečně vítáni. Dneska to není tak, že tady lidi jenom přijedou, vyspí se a jedou za tou prací, takže určitě je důležité tady vytvářet nějaké místa, aby tady ty lidi mohli žít a trávit prostě volný čas. Ne, že sem jenom přijedou se vyspat a jedou trávit volný čas někam jinam, anebo jedou do té práce. No.